50 přes levou Brzdala Váše. Páče levou pěče s úzkou nelízat odboč. 50. Brzda pravá 7, pozor kanál. 20. Pravá 5, 6, šoto. 20. Levá 10. Máže pravou 2, do pravé 6, odboč mírně lízat. Máže levou 2, stop přes pravou. Levá 3, půl přes horizont. Do levé 4 dlouhé. Máže pravou 3. 80. Levá 1 přes horizont. 100. Pravá 1 přes horizont. Půl skočí. 200. Brzda, brzda. Levá 7 odboč. 50 přes levou. Brzda pravá 7 přes horizont. 150. Pravá 1 dlouhá. Přes horizont. Váže levou 3, 4 přes horizont dlouhou, 20, brzda horizonta 20, brzda brzda, levá 6. Levá 4, není zad, 30, levá 3, váže pravou 2, do pravé 1 dlouhé přes horizont, do pravé 3 dlouhé, váže pravou 4 skočí půl přes horizont 50, levá 2 dlouhá, 80 přes pravou a brzda, levá 5 utáhne, do pravé 6 zad. 50, levá 4 utáhne, přes horizont 20, levá 3, do pravé 1, 80, pravá 1 přes horizont 20, přes levou prsta, levá 5 přes horizont odbočující výzad, pravá 1, 80, pravá 5, do levé 4 výzad, váže horizont 20, prsta, prsta, pravá 6 výzad, pozor výjezd, 50, levá 2, 100, pravá 3 přes horizont dlouhá, levé 3, 4 dlouhé výzad, 50, levá 3 dlouhá mírně výzad přes horizont, do pravé 2, do levé 3, 4 dlouhé, váže levou 2 přes horizont, 100, pravá 3 dlouhá přes horizont, 150, brzda brzda, ale tady zleva, pravá 7, levá 8, pravá 6, 100, pravá 5 mírně výzad, váže levou 1 přes horizont, 80, horizont pravá 3 dlouhá půl, váže horizont skočí půl, 200. Pravá 4, mírně vzad, do levé 3, brzda 30, brzda brzda, pravá 5 odboč výzad, 30, pravá 1 dlouhá přes horizont 100. Horizont 30, horizont 30, horizont vlevo do pravé 5 přes horizont výjezd výzad, 150 na rovnej, horizont vlevo dlouhý, prsta 20, pravá 6 utáhne nevýzad, 20, levá 6, váže pravou 2 dlouhou, 80, prsta levá 6 utáhne, váže pravou 4 výzad, 20, levá 3 přes horizont, dlouhé 5 přes horizont, dlouhé lízat, 30 přes horizont, brzda retarder, pravá 6, levá 8, pravá 6, ostrá, 50, levá 1 přes horizont, do pravé 3, 20, brzda brzda, levá 6, odboč lízat, váže levou 2 přes horizont, do pravé 3 přes horizont, do levé 4, 50, pravá 5 dlouhá přes horizont, do levé 2, 20, levá 3 dlouhá přes horizont, 20, brzda levá 3, do pravé 2 a do brzda levá 7, odboč klouže ostrá, 50, pravá 6, nelízat, 30, levá 2 přes horizont, do brzda levá 5 utáhne a brzda 6, to pravá 6, ostrá, nelízat, 50, pravá 2 dlouhá, 20, prsta pravá 7, nelízat, 20, ta levá 7 ostrá, 80, levá 6 mírně lízej, do pravé 5 šoto, 20, brzda brzda pravá 7 ostrá, nelízat, 20, pravá 4, 5 přes horizont, do levé 6, 130 přes horizont, pravá 4 do prsta levá 6, a pravé 1, 20, levá 2 přes horizont, do pravé 4, 50,
Prostavu stále má 9 milí za odboč. Váže pravou 4 přes horizont, 50, pravá 4 přes horizont, nelízat, 150, horizont dlouhý, do pravé 5 dlouhé, lízat, 30, levá 3, váže levou 2 a pravou 2 píl. Dobrý. Ještě jsme si dali 4.